Ahoj děti, podíváme se na stranu 45. Je nadepsána opět finanční gramotnost a my si přečteme tady ten úvodní delší žlutý rámeček. Existují společnosti nebo lidé, kteří provozují takzvanou lichvu. Těmto lidem říkáme lichváři. Zneužívají toho, že je někdo v nouzi nebo neskušený a půjčí mu peníze za podmínek, které jsou pro toho, komu peníze půjčují, velice nevýhodné. Úrok je neúměrně vysoký. Pamatujte, předtím, než se rozhodneme půjčit si peníze, musíme pečlivě zvážit všechny podmínky, a přesně si spočítat, kolik vlastně celkem zaplatíme. Aha, tak to budou asi slovní úlohy. Budeme počítat, jestli se nám něco vyplatí. Tak, úloha jedna, přečteme si zadání. Prohlédněte si uvedené inzeráty a vyřešte slovní úlohy. Tak se podíváme na inzerát. První. Půjčíme 100 000 korun. Splátky jen 2000 korun za měsíc. Ale tady je ještě něco malinkým písmem. Splátky 2000 korun za měsíc po dobu 10 let. Aha. Nové auto v hodnotě 300 000 korun na splátky jen 8000 korun za měsíc. A zase tady je něco mrňavý. Splátky 8000 korun za měsíc po dobu 84 měsíců. Hm. <laughs> A tenhle ten inzerát půjčíme 50 000 korun na dovolenou i hned. Splátky 5 000 korun za měsíc po dobu dvou let? Já jedu na chvíli na dovolenou, ne? Na dva roky? No, to jsou nějaké divné inzeráty. Co s nimi budeme dělat? Úloha A. Kolik korun budeme muset splatit, když si vypůjčíme peníze za podmínek uvedených? V jednotlivých inzerátech. Tak, já si tady dám linky a vypočítám ten první inzerát, a vy potom dopočítáte ty dva. Takže, tady se půjčuje 100 000, splátky 2 000 za měsíc po dobu deseti let. Tak počkat nejdřív, kolik zaplatíme za rok. Rok má 12 měsíců, krát každý měsíc. 2000 korun. To máme dvakrát na 24 tisíc korun za rok. Jim zaplatíme. No a tady píší, že to máme dělat 10 let. Takže těch 24 tisíc krát 10. Přihodíme nulu, násobíme 10. 240 tisíc. To je opravdu výhodná půjčka. Já si půjčím 100 000 a vrátím jim 240. No tak se podívejte na ty další dva inzeráty a dopočítejte, jak jsou výhodné, kolik vlastně zaplatíte. Přerušte si video a počítejte. Tak máte? To koukáte, co? Já jsem taky koukal. Takže u toho prvního. Ano, 240 tisíc. A u druhého počíte si 300 tisíc a dopočítali jste se k 672 tisícům, které vrátíte. A tady u toho třetího hned 50 tisíc na dovolenou, ale ta dovolená vás bude stát ne 50 tisíc, ale 120 tisíc. Pěkný co? Tak teď se podíváme na B kolik korun navíc zaplatíme, když si půjčíme za podmínek uvedených v jednotlivých inzerátech. Tak, já si zasnechám to Ačko, nebo ten první inzerát. 240 tisíc jim za těch 10 let zaplatíme opravdu, ale půjčili jsme si jenom 100 tisíc. Takže když to odečteme, rozdíl je 140 tisíc. No, dobrá půjčka, není to náhodou lichva? Nevím. Tak, protože mě to moc výhodné ne nepřijde. Vypočítejte rozdíly, kolik zaplatíte a kolik jste si půjčili na ty další dva inzeráty. Zase si přerušte video. Tak to bylo lehčí, tak se na to podíváme. Tak 140 tisíc jsme si vypočítali, ale u toho druhého. Přeplatíte 372 tisíc a u toho třetího přeplatíte tu dovolenou o 70 tisíc. Vyplatí se to? No, zvažte to. Takže až si někdy vaše rodina něco bude půjčovat, zkuste to s nimi, myslím s rodiči, trošku víc propočítat.